Milujete ten elektrizující pocit, když najednou pochopíte něco, co jste nevěděli? Chcete být chytřejší? Dejte si na zamykací obrazovku aplikaci Wybit, která vám dá správnou odpověď na každé proč o světě a stačí dodržet jen tyhle 3 věci. Wybit vychází z vaší zvědavosti i z otázek, o kterých jste ani netušili, že vás zajímají, a ukáže vám principy světa pokaždé, když rozsvítíte displej. Stačí se jen mimoděk podívat na telefon a najednou přikivujete, protože vám svět začne dávat větší smysl. A tyhle elektrizující momenty zažijete klidně víc než 100 bagramů denně. Navíc pro vás připraví navazující otázky, které vás budou lákat dál, i důležité otázky, o kterých jste netušili, že vás budou tak zajímat. A AI k nim rovnou přidá srozumitelné vysvětlení, takže se do toho prostě ponoříte a chcete číst dál. A než se nadějete, i bez vyhrazeného času na učení, budete během chvilky vědět o světě víc a do větší hloubky a vaše myšlení se přirozeně posune o pořádný kus dál. Nainstalujte si 100% bezplatný Wybit a buďte chytřejší zábavně, bez námahy. Milujete ten elektrizující pocit, když najednou pochopíte něco, co jste nevěděli? Chcete být chytřejší?